Recurrenting. Takže MTV, jo. Takže pojďme na ty rozhovory, páni. Dobrý den, pane Melichar, můžete nám poskytnout rozhovor? Ano, máte čas? Už tak za 5 minut na plác, ale můžeme to To zkusit. stihneme. Takže jak se dneska cítíte při těch Dneska máte jakože- trénink? Dívejte, to klucení je velmi důležité, protože u každého nikdy nevíte, co se stane. Někdy se rozvíje poťák, někdy je blbý kolektiv, ale vždycky důležitý je, že prostě zachovat kladnou hlavu v takových situacích. Já jsem se třeba včera na to důkladně připravoval. Půl hodiny před zrcadlem, 10 minut ještě osobní příprava, znamená to jebáky, všechno musí pryč. Učesat vlasy. Jak dlouho jste trénoval? Člověče, dělal jsem to tak 45 minut, každý den jsem se pokoušel tak trénovat u toho zrcadla, aby to bylo prostě ono a dokonalý, no, prostě počkejte, to slyšíte. Máte další otázky, pane redaktore? Dobrý den, tady redaktor. Pan Ano, další, Čermák. ano, dobrý den. Chtěl bych se zeptat, Dobře prodá, že? máte z toho špatný pocit, že se fotíte takto? Jako dívejte, ze začátku, moje Sám? začátky byly těžké, protože když jsem byl mladý, neskušený, tak vlastně, nevím, co na to říct, prostě neskušený konec, takové situace.